sobotu 17. června byli do života přivítáni v obřadní síni města Bučovice starostou Jiřím Horákem noví občánci. Ve vašich rukou nyní leží malá stvoření, která jsou vaším největším pokladem a navždy jim také zůstane. V této chvíli jsou duše vašich dětí čisté jako nepopsaný list papíru. A to první, co bude na tento list napsáno, bude napsáno vaši rukou. Mezi občany Bučovic přivítali malé občany básničkami i děti z mateřské školy na Padělcích. Maminko, tatínku, já vám dám hádanku, leží to v postýlce, je to baculaté, na hlavičce chmíří kudrnaté. Oči to má jako trnky, nožička má brnky, brnky, co je to maminko? Co je to, tatínku? No přece vaše miminko. Miminko se narodilo, přišli jsme mu přát, aby zdravé, šťastné bylo dnes a na pořád. Nejdřív ležím, potom sedím, lezu po čtyřech, pak se vodím a sám chodím. Nech mě mámo, nech. Až obejdu zahrádku, vrátím se ti v pořádku. Děťátko se chlubí, že má čtyři zuby. První zoubek na masíčko, druhý na kus tvarušku, třetí zoubek na jablíčko a teď čtvrtý na hrušku. Vítáme tě mezi námi, malý člověčku, ať tě zdobí v každé. Ať tě máma něžně hladí vždycky, když jdeš spát. Ať si spolu se svým tátou můžeš hezky hrát. Ať máš dobré kamarády, co tě nesklamou. To všechno ti dneska přejem na uvítanou. Závěrem slavnostního aktu starosta města popřál jednotlivým rodičům, předal mamince kytičku a tradiční dárek města Bučovice.